Po jak dlouhé době je zdravé vyměnit partnera? A proč neudržet italské manželství, když žijeme v Palermu? Nejen o soužití v koalicích v duelu premiéra, předsedy sociálních demokratů Bohuslava Sobotky a místopředsedy sněmovny, předsedy hnutí Starostové a nezávislí Petra Gazdíka. Registr smluv jako trhací kalendář. Proč poslanci náhle změnili názor a otupili zákon, který sami původně schválili? Jaké společnosti a proč nebudou zveřejňovat své smlouvy? Jaké další trhy čekají na tuto novelu v Senátu? Jedno z témat úvodní části otázek. I to jsou témata, o kterých se po dnešních otázkách začne mluvit s nadhledem a v souvislostech. Lidé ušetří na výplatě každý měsíc, někdo 500, někdo 1000, někdo 1200 korun. Policista, hasič, zdravotní sestra ušetří měsíčně 1200 korun. Viděl jsem vyděšení poslanců sociální demokracie tento týden ve sněmovně, kteří z toho návrhu byli překvapeni a zřejmě pana premiéra tlačí do nějakých změn. Chvala pánu bohu za to, alespoň protože jinak ten návrh je totální nesmysl pro budoucí hospodářský růst. Já vidím jedno velké riziko. Pokud by se dramaticky snížil počet zákonodárců, tak ta menší skupina se bude dát mnohem snáze ovlivnit. Bude se dát mnohem snáze zastrašit. Bude se dát mnohem snáze zmanipulovat. Mládek neměl jednoduchou pozici, já jsem ho podporoval. Mládek neustupoval, ale potřeboval dohodu s tím sektorem. Ustupoval. Návrhy předložil, výzva se připravuje. Politici, kteří rozhodují o veřejných penězích, o nich budou rozhodovat neodpovědně, tak jako ta pravidla pyramidové hry jsou samozřejmě neodpovědná. A občané, kterékoliv demokraticky spravované země je nakonec k té odpovědnosti dotlačí. Jste i vy, pánové, takový optimisté, kdy... Míra chudoby u nás je někde okolo 11 000 a důchod je také okolo 11 000. Tak...